Ahoj, já jsem Elisa a tohle video bude o tom, že budu vlastně se líčit, ale nebude to úplně normální líčení, bude to líčení, když jdu třeba někam do města, do kina a tak. Rovnou chci upřesnit, co už dávno určitě víte, pokud se na mě díváte, že já jsem youtuberka, že nebudu hrát nějaký ty multiplayery a tak, jako občas třeba nějakou hru zahraju, ale víc budu takový to malování a tak. A tím pádem chci upozornit, že moc pro kluky youtuberka teda nejsem, ale třeba to někoho bude bavit. Tak, poprvé si teda vyčistíme obličej, jsem si normálně tamponek odličovačí jsem si navlhčila. Jo, tady mám teda ještě zrcátko, takže možná se někdy budu dívat i do něj, aby to, že je fakt dívat se do kamery, to moc by dobře nemohlo dopadnout. Tak, teda teďka použiju korektor od Mary Kay a tak, já si ho většinou třeba dám na štětec. Jo. Tak. Třeba takhle to stačí bohatě. Tak. Takhle se to rozťupkuje. Dobrý, ještě tady. Prostě když se, já si ho dávám třeba, když to mi celou pletí fakt jako sjednotěnou. Jo, tak, jako další použiju stíny, mám teda teďka kazetku od Mary Kay, mám víc stínů, ale já jsem teďka zvolil tyhle. Vypadá to takhle. Tady mi teda ještě chybí dokoupit štětečky. A jinak tady mám takové stíny. Tady mám takové 4. Tmavší, světlejší. Tady mám takový růžový, fialový a zelený. Tady si teda mám ještě rtěnku. A dneska budu používat, nějak to namixuju ještě. Jo, tak. Takže. Já si vezmu třeba, nevím, tak třeba, dáme na začátek tady tenhle růžový. Já ho zkusím, on možná bude trochu jemný, tak na něj dáme něco, to ještě. No, není úplně jemný, to je super. Tak. Tak. Takhle si udělám obě oči a můžeme dál. Stíny už jsou rozpotřebovaný, takže nejsou. Tak. Jo. Pak teda. Já bych možná zkusila. No, úplně. Zkusím tady ten prostřední fialový.
trochu jakoby stmavit, ať to... Jo, dáme ho tam trochu. Tak. Teďka si tady teda dám. Takhle, jo. Teďka si teda trošku třeba ještě mám tady takový kartáček, trošku obočí. Jakoby učišu. Pak strana na ty oči dám rasenku, to mám teda taky od Mary Kay. Mám těch věcí hodně. Vypadá takhle. Je taková spíš novější. Jak chcete, si to namalujte. Jo. Já se teda maluju každý den do školy, ale stíny si ještě nedávám. Rasenku určitě, protože bez rasenky vypadám blbě. Tak. Já si myslím, že dobrý. Nemusíme to zase nějak přehánět. Já mám teda tahle rasenka je tenčí, pokud chcete ještě i jako delší a tak to je zase tlustější, ona je tady taková. Tak. Já vám pak když tak nakonec ukážu ještě tu tlustější. Tak. Teďka jdeme na rty. Já si teda teďka dám jeden tady z těch dvou balzámů od EOSu. Mám zatím jenom tyto dva. Přeju si ještě marakuju a tady toto je teda jahodový. A toto je nějaký, já bych typla nějaká borůvka nebo něco takového. A nejsem úplně jistá, je to takový sladký, ale zase to je takový ovocný, tak já nevím. Tady ještě něco to. Jo, tady to je. Tak. No, tak já si asi dám. Já si dám teďka tu jahodu. Jo, ještě jednou ukazuju. To je normálně taková a voní krásně. Já jsem, když už tak si do balzámy dávám nejdřív, než si dám třeba lesk, vrtěnku, aby jsem jako měla takový nějaký hydratující podklad. Pak teda. Pak tady mám teda ještě tenhle korektor, ale ten je od Essence a vůbec ho nedoporučuji. Vůbec se neroztírá dobře. Je takovej teda. Vůbec se neroztírá, je prostě na nic. Je takovej, že nás zůstanou takový drobky suchý a prostě to je na nic, fakt. Já teda asi teďka použiju tenhle třpitivý lesk od Shine. Jmenuje se Shine with Gloss a je od Catrice teda. Jo, tak jo, asi použiju. Já nejsem takový ten typ, jakože by mě sami nějak extra výrazná.
Takže tak. Ještě. Tak. Já si myslím, že je to z líčení všechno. Ještě třeba na rtěnky používám tenhle štěteček. Tak. Třeba si dám tady tu voňavku od Playboye. Tak. Ještě teda. Jo, tady si. Hřeben. Já mám teda tenhle hřeben. Ještě si třeba dodám nějaký šperky, ale to už k líčení nepatří. Určitě ještě uvidíte video, myslím, že ještě, jo, video o kosmetice, jak ji skladují a tak. Jo, prostě nějak tak. V té kameře to vypadá úplně hrozně, vypadá mi jinak líp. Tady když si dělám do toho zrcátka. Tak, já si myslím, že tohle by bylo pro dnešní video všechno. Dejte like a ahoj.